Ahoj děti, podíváme se na stranu 60, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázku, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak obrázku. Na obrázku je znázorněno, kolik minut trvá jeden díl televizního seriálu, kterého ať žijí domácí úkoly. Příliš dlouhé prázdniny. Máme rádi písemky, zajímavé televizní seriály, nikdy jsem je neviděl, no nevadí. Vypočítejte, kolik času trvá 9 dílů každého seriálu, tak se do toho pustíme. Tak, Ačko, první seriál 50 minut, takže 9 x 50, aha, tady 50, jako kdybychom násobili potom 0, 9 x 5, 45, ta 0 k tomu. Takže 450. 9 dílů toho prvního seriálu trvá 450 minut. Druhý 58 minut 9 x 58, takže to už si rozložím. To je tady na desítky a jednotky a vynásobím 9 x 50 plus. 9 x 8, Teď 9 x 50 už jsem počítal, tady to je 450, plus 9 x 8, 72, tak teď to sečtu, 50 do 5 stovky, 22 přes 522. Tak ten druhý seriál, 9 jeho dílů, trvá 522 minut. A ten třetí, 9 x 4, 45. Tak tady to napíšu trošku kratším zápisem. Zase si to rozložím na desítky a jednotky. 9 x 40 plus 9 x 5, 9 x 40, 9 x 4, 30. 6, 360, 360, 9 x 5, 45, takže 400, když to sečtu, 405, tak podívám se na řešení, 450, 522, 405, mám to dobře, no já si myslím, že vypočítejte, kolik času trvá 7 dílů každého seriálu, tady je 5 dílů, tak to už zvládnete, no a k obrázku vytvořte další úkoly, no k obrázku, ale co kdybyste se podívali, kolik trvá, kolik minut trvá váš oblíbený seriál a spočítali si třeba těch 9, 7, 5 dílů. Zajímavé zjištění, jak dlouho budete, jak dlouho sedíte u toho seriálu a nebo mamince nebo babičce spočítejte, kolik minut jim zabere 9 dílů ulice. Taky docela zajímavá matematická úloha.